úžasňákovi. O, ano, ano, už si vzpomínám. Ten animák jsem viděl naposledy před několika lety. Už je to nějaký pátek. Teď nevím, zhruba kolik, jestli 5, 6 nebo 7 let. Ale asi to už bude dlouho. Si vzpomínám, když jsem viděl ten animáč prvně, to bylo někdy 2004 nebo 2005, teď si nejsem jistý. Já právě že si ani nevzpomenu, kdy měl premiéru ten první díl. Ale to nevadí. Nicméně, máme tu jakože oficiálně ochutnávku, ne trailer, ale ochutnávku olympijskou k druhému dílu Úžasňákovi. Já jsem velice zvědav, jestli si druhý díl povede po tolika letech. Superheroes are illegal. We want to fight bad guys. I am a bad guy. It defines who I am. We're not saying you have... What? Someone on TV said it. I was approached by this tycoon. Wants to talk about him. Someone L. Jackson. Help me bring supers back into the sunlight. We need Elastigirl. Bye, sweetie. I'll watch the kids, no problem. Jo, jsem vlastně totiž četl a psal jsem to i na animáci.cz, že si teď prohodí role. Úžasně jak s tou elastičkou. Já takhle se cítím celý týden. Wow, teleportace, tak no. Jo, jo, to bylo i v první díl, dobrý, dobrý. Dobře. Já mám takový pocit, že se z toho Jack-Jacka stane něco na způsob Supermana, že bude mít několik schopností. Jako, že tady není o čem diskutovat. Už jenom kvůli tomu, že v prvním díle ukázal ty své první schopnosti, to, že se změnil v toho ocelovýho muže, pak se změnil v toho ohnivýho muže, pak se změnil v tu příšeru. A pak jsme viděli v té první ochutnávce tyho lasery. A teď ještě k tomu má i teleportaci, takže z něj bude normálně disneyovský Superman. Ale dobrý je, že zrovna Úžasňákovi nejsou od Marvelu, ale přímo od Disneyho, že Disney vytvořil, takže aspoň něco. Já spíš totiž beru, že máme prostě Disney a máme Marvel, ne že máme Disney a Marvel v jednom, to ne. Ale nic proti Marvelu. Sami jste viděli, že jsem vydal video o top 10 mých oblíbených postách z Marvelu. Já teď tady hledám, kdy má premiéru film Úžasňákovi 2, totiž animáč. Je to prostě animáč, ne film. Animovaný film, ale animáč, prostě ve zkratce. Novinky, já jsem si myslel, že to tady někdy bude. Tady takhle vyznačený, ale vypadá to, že na CSFD asi nedali ještě tu ochutnávku, to tam budu muset napsat. Čas nás tlačí. Úžas. Nějakoliv. Protože včera jsem psal na své facebookové stránce, Flatny94, že dneska vydám 4 videa, takže bych si měl pospíšit. Tak, premiéra až v srpnu. To by šlo. A stejně tak i na Slovensku. Já se prostě podívám, kdy to mají v Americe. Jestli to mají dřív. A tady vidím jenom Českou republiku. Já bych chtěl vidět i Ameriku. Počkat, tady to vidím. Takže June, čili červenec. Argentina. Tady nikde nevidím. Jo, Amerika 15. července. Červenec. Ne, počkat. June, July, jo. Červen. Červen. 15. června. Sorry, já si to prostě pletu June, July. To mi to splývá. Japonsko, a my až o necelé dva měsíce. Máme premiéru. A v Německu až v září. Nechtěl bych. To budou spoilery všude, to budou spoilery. Já bych spíš preferoval to, aby
jak filmy, tak i animáče a další prostě, třeba i seriály, tak měli ten jeden samý den premiéru, protože jako když máte v jeden den premiéru v Americe a v Rusku a pak za měsíc někde tamhle, třeba v Německu nebo v Polsku, tak potom ty výdělky jsou malý, no, protože lidi už ví, jak to dopadne díky internetu, Twitteru a dalším sociálním sítím. Nicméně, co se týče té ochutnávky, tak jsme viděli pár snímků, no, záběru z filmu a nevypadá to špatně. A určitě na to půjdu, jenom srpen, to mám prázdniny, akorát budu možná v práci, ale určitě si na to udělám čas, takže asi tak. Trailer, tedyž ochutnávka navnadila, čili půjdu na to. Jenom doufám, že to nedopadne jako skoko, že jsem říkal, že na to půjdu a přitom jsem to ještě ani neviděl. Tak jo, spíšte video do komentářů, co si o tom myslíte, jestli taky zajdete na úžasňákovi srpnou kina, pokud se vám moje reakce líbila, dejte like, odběr a sdílení. Tohle bude z mojej strany prostě všechno, uvidíme se u dalších videí, takže zatím čus.